Čuse z Živrejka a dneska o Živrejko zase z dalšího povolání smaky. Čusík. Dneska tu máme zase úplně z brusu novej barák, nebo apartman, byt. Ty kráso. Jako, já to nechápu, že po každý máme prostě úplně jiný. To nechápu. Je to zvláštní. Tady si můžete všimnout, že tady máme různý ty certifikáty a koukám, že tohle ty, to co vlastně budeme dělat dneska, tak se mělo dělat asi už před nějakou dobou, no nicméně nevadí, dneska budeme lidi piloti a já to tentokrát neslyším, Maky. Já taky neprávě. Pa škoda, viď? Jak to chce nic. Prostě. A mě, že minule říkala, že už to dělat nebude. A minule jsem to neslyšela taky, ne. To mi to nevadilo. Bože, dneska lidi budeme piloti, dneska se budeme učit lítat s letadlama, takže to bude hodně zajímavý. Myslím si, že to nedopadne moc dobře. Co myslíš? No, uvidíme. No, jako, jsem na to fakt zvědavej, máme už konečně kompas, jak to tady Maky teďko dala. Jinak Maky, napsalo nám to tady, že to máme prejhrát s render distance daným na 14, takže dej options, video no. Settings a render distance nahoře si dej na 14. Máš to? Jo. Dobrý, paráda. Takže asi můžem jít na to. Jdeme hezky asi do našeho krásného výtahu. Mně se strašně líbí ten výtah, že prostě fakt klikneš a ono to fakt s tebou jede, jako kdyby to bylo prostě, já nevím, takhle by to mělo být v Minecraftu klasicky, víš co? To by se mě fakt líbilo, kdyby to v Minecraftu bylo. Tak jo. Řekni mi, kdo by se s tím sral. No jako jo, no. Hele, dneska máme takovýhle nákladňák, to budeš máme jenom jedno auto. No. Fuj. Budeš řídit. Keď. Jedem! No nicméně, pokud byste chtěli zavřít další zase díl, já vím, že byste chtěli z dalšího povolání smaky, určitě nezapomeňte hodit like a když tu bude zase samozřejmě 1000 lajků, tak to bude super, protože nás to smaky baví a věřím, že to baví i vás, takže asi tak. Teďka mám jet. No rovně. Sem. Ano, tudy. Krásně. Myslím, že asi poletíme, nebo poletíme, pojedeme na letiště si myslím. Jo, pravda. No to podle mě to bude takhle tady za mostem, já si pamatuju, že minule tady za mostem, nebo minule, to tady takhle byly ty... Že jsme už tam vlastně letěli na toho ninju. Jo, no a tady taky byly ty cirkusový stany, že jo? Jo, jo, jo. Si taky pamatuju, za tím mostem to takhle tady bylo. Je to všechno za mostem prostě, no. Dobrý no, ale už jsme teda tady krásně na tom letišti, kde jsme teda byli s tím ninju, jak říká Maky, no. Takže jsme tu a nevím kam. Tady hele, tady máme školu. Training lesson číslo 1. Koukám, že nás je tady tentokrát docela dost, takže si jdem sednout. Ten je clown. Prej, 2 plus 2 rovná se fish. Jakože 2 plus 2 rovná se ryba. No, asi. A dvakrát se rovná otazník. Dobře. Zajímavý. P na pátou. No. Odmocní nás x na plus. Dobře, co tady nám teda psali, že pray nice of you to join us, grab a seat, we will be starting with the test. Počkej, my máme test, máš knížku? No, mám. Tak to otevři, máš tam test. You will be get a grade out of 4, počkej, on the following page you will have... Počkej, my máme opravdu si nějak jako zapisovat nějaký odpovědi, nebo jako what? Já vůbec nevím. No, první otázka. Kolik létajících hodin potřebuješ na to, aby si mohla být pilotem? 500 hodin, 1500 hodin, 2000 hodin nebo 1000 hodin? Jak to mám vědět? Já taky nevím. Já bych řekl třeba, že 500 hodin. Že to stačí. Počkej. Jo, když na to klikneš, ono se něco stane, jo? Jo. Zajímavý. Já jsem dal těch 1500 teďko teda. Další otázka. Jaký jsou termy za pro pilot? Jako nějaký něco s pilotem? Pitch and jo? Dej Cčko třeba. Jo, Cčko to je správně. No dej třeba Cčko, co? If your plane is nose diving, what do you do? Co to sakra? Jo, když letadlo letí střemhlav dolů, co budeš dělat? Dčko? Jo, Dčko, Maky. Jak to víš? No tak přeložím si to, ne? No okej, ale i tak. If you crash a plane, pokud to s letadlem spadneš jako, že jako prostě spadneš, tak... Jsem mrtvá. Ono, jo počkej, na těch, na hranicích s USA a Kanadou. No. Kde zakopeš přeživší? Proč bych měla zakopávat? Já taky nevím. Počkej, USA, Canada is too cold. Co? Okej.
You don't. Jo, já dal you don't. Máme 34. A Maky má 44. Cože, ty zbetku, ty máš všechno správně. Já to první dala asi náhodně, cítíš. Aha, dobrý. Tak jdeme teda na další test. Nebo co to bude tentokrát? Doufám, teda? Že už ne, prosím. Nebo jaký nechtěl moc teda test, no. Čau. Dobře. Druhý je Flight Simulator. Máme teda, ježiš, my máme vážně letadílko na ovládání. To si děláš legraci, ne? A jak se to ovládá? Jak se to ovládá? Já vůbec nevím. Mám ještě, tam byla ještě nějaká ta knížka. Right click on a remote control airplane. You should see a red cloud appears when the plane turns on. Cože? Počkej, já jdu ještě takhle trošku stranou od tebe. Taky trošku jako na prvně přijde, že to jako přímo nefunguje. Tak jak by mělo. Klikni na ní, na to letadílko. Proč ty ho máš pojmenovaný a já ne? Ty ho máš pojmenovaný, Makoušek. Je. Klikni na ní normálně, jakože rukou. Oh! Jo, teďko to vidím, že ho můžu ovládat. Počkej, a jak mám vylítnout? Já furt ne. Ještě jednou to zkusíme. WTF? Trošku jako nechápu, jak se to má ovládat. Jak jsi s tím šel? No má jsem dal Včko. Tak to jdu já. Maky, to začíná hořet. A já se nemůžu hejbnout. Dobře, počkej. Dobrý, už jo. Klik F5 until you are... Karuště poradit. Jo, takhle. Asi už vím, Maky. No. Prosím tě, já si taky vezmu ještě nějaké další letadílko. Vezmi si to letadílko, dej napřed pravý tlačítko na to. Na to pravý tlačítko teda. Dej si to ovládátko. No. A dej F5 a znova F5 a už by si měla vidět letadlo. Vidíš to? No. Jo! Počkej, ale jenom chvilku to tam bylo. Už? Ne. Tak ještě jednou. To dáš, Maky, já ti věřím. Už to našla? Ne. Tak proč tam proklikáváš 10 000krát? No protože to tam nemám, ne, asi logicky. Tak počkej, tak klikni pravým tlačítkem teda ještě na to letadlo. Máš tam ty červený? Co červený, jo? No ty červený partikly. Ne. To, co jsi mi říkala předtím ty, jo, že? No. No, tak teď si vem to ovládátko. No. A dej F5-ku. Ještě? Ne. Tak WTF. Měla jsem to tam jednou a uměla jsem to překlikla, že jo? Tak dobrý lidi, už to tam mám Maky taky, takže super a jdem se o toho vrhnout. Já teda nevím, jak se to ovládá, ale jinak v pohodě. Jo, tou Včko drž jako, že chceš zrychlit a jinak se to ovládá tou šipkama na myši. Na myši, co dělám? Šipkama, jakoby víš, jaký má? Ne. No, na klávesnici šipkama. Koukej, já už lítám. Wow, narazil jsem. Už mi to hoří. Bože. Poti to nejde? Ne. Co jsi s tím zase vyvedla? No nic, tamhle to mi přiletilo tamhle dole a nevím, co dál. Schválně, počkáme ještě na Maky. Já tam jdu zase asi k ní. Ne, mám to. Dobrý, tak leď. No a na těch šipkách, co máš vedle, napravo, tak ty drž jako dolů? Drž to dolů. Je dolů. Že mám prostě dolů, proč není to nahoru? Je úplně normální, jaký ovládání. Ne, nahoru. No musíš držet dolů, aby si to jakoby tu... Už nemůžu letět. Už je to rozbitý. Jsi to rozbila. Ještě... Ale dobrý, kašlem na to. Kriplovský krám. Nicméně, tohoto bychom teda měli, ale ho tady taky odevzdám. A co teďko? Jo, a počkej, ale my musíme to prolítávat těma kruhama, aby jsme to splnili. Je tady málo letadel. Tak já si to vezmu a to splním, jo? Jo. Bude to to nejjednodušší, co může být. Co? Nejjednodušší? Jo. Tak. Zas tak moc si nevěř. Ale jo. Počkej, co? WTF? Mně se bugla kamera. Já mám černo, jakože jsem pod zemí. Mně to letadlo zmizelo. Ne, to máme nabouralo.
VTF? Málo letadel. Co s tím zase je? Ježiš, to je kravina, jediné, že ne, jako. Proč já jsem ve vzduchu? A jo. Co to je za blbost? Vůbec nevím, a já jsem rozsekala to letadlo. No ty jsi rozsekala dvě letadla. No to jo, ale dostala jsem ty věci zpátky. Aha. Dočkej, jenom další. Že to letadlo už nepoletí. Co to je za blbost, lidi? Jak se máme stát pilotama, když tady máme letadla, který hořej? OK, lidi, tak jsem tady teda nagivoval nějaký další letadla, aby jsme teda byli schopni teda něco teda tady dělat, nějak lítat. Takže držte nám palce, aby nám to teďko fungovalo, doufám, že nějak tady jako vzlítnu. Aha, už to jde, Maki, letím. Dobře, už neletím. Vážně, prostě proletím jednou a instantně, bum. Co to je? Ještě, že máme další tři. A Makina se mnou nemluví. Já zase... Pš. Co? A já to jdu proletět tamhle nahoře. Teď tím jsem už proletěl. Tamhle tím, prosím, proleť tam. Tak. Tak, já už letím, hele. Já taky, jedno mámo. Jako fakt? Kurňa, ale ne, dobrý, proletěl jsem, to je hlavní. Dobrý, tak, teďko musím proletět tamhle. Já si musím nějak otočit, to je, co to je, sakra lidi, tohleto. Nevím, sakra je dole. Ale aspoň, že jsi letěla, ne? Jo, proletěla jsem jedním. Kurňa, já se tam ale netrefím. To je strašně těžký. Jo, je to dost těžký, teda ti řeknu to na ovládání, tady tohleto letadílko. Já musím otočit nějak takhle. Tak, hlavně furt mi to letí dolů, víš co, já se skoro neotočím, no otočím se a už mi to letí dolů. Teda aspoň to tak přijde. Tak, pojď, dobrý, proletěl jsem druhým. Jdu Maki na třetí, jo? Proletěla jsem druhým. Jo, taky, třetím už jsem proletěl. A kam teď? Ne. Myslím si, že jsem to udělal všechno. Ne, počkej, nahoře, tamhle poslední, už to vidím. Mega strašně blbě se s tím to... Tak to není poslední, no lidi. Lítá. To teda... Sakra. No, ne! Bro, ne! Vážně. Už na to kašlu. Vážně, to hoří. Vážně. Už na to kašlu. A jako já nevím, co teď jako reálně máme udělat. Hele, víš ty co? Venku už jsem viděl, že tam jsou nějaký červený ty, připravený jsem. Letadla, no. Tak training lesson 3, no, tak já jim doufám, že nám to jako povolej, že to bude v pohodě a budeme moci už momentálně lítat, jako jestli ne, tak jsme vřetí, protože lidi do toho je velmi, velmi těžké. Takže otevřem si dveře. To jsou husté dveře. Hele, tady ten pilot nějaký. Já všude obdivuju dveře, všiml jsi? Jo, no, to je pravda. Hele, finální lesson. Choose your stats color. Já budu modrý, jo? Modrý? Budeš růžová. Tak, super. A máme tady teda letadla. Máme si teda blézt do letadla a to je teda finální test tohleto. Tak to jsem v háji. Tohle bude fakt zajímavý. Tak jo, Maki, jdem na to. Ovládá se to úplně stejně. A počkej, jak to mám zapnout? Jsem to měl jako minout, nebo jako... Trošku jako teďko nechápu. Proč to nechce letět nahoru? Můžeš mi taky říct, proč nemůžu letět nahoru? Jo, spacem! Koukám, že to je teďko napsáno, že this will show you how many rings you fly through. Jo, takže mi budeme muset prolítávat zase taky dalšíma těma ringama, vidíš tam, no přesně těma, viď? Že jo? Jo. A já jenom si říkám, jestli náhodou jsme neměli pro to tady nějak zapnout, protože mi přijde divný, že tady máme před sebou tady tu zeď, jakoby. No snad ne, no, uvidíme, no, tak... Čekaj, já se jdu podívat tamhle do té věže. Já jsem tady prolítnul. Ale neukazuje mi to, že bych jako něčím prolítnul, jo. Nezapočítává se mi nic, protože mi přijde, že ten čas se nám ještě ani nezapnul. Ne. Teď co to je za kravinu, proč se to nechce zapnout?
Počkej, co nám tam ve finále všechno on říkal? Co on tam říkal? Schválně, téčko. This will show you how many rings you fly through. Ano, you get onto pilot training certificate, hop in your plane and once you pass through the blue light beams, your race will time will start. Máme prostě tím o tím projet, ale my jsme tím projeli a nic se nestalo. Proč je to nějaký rozbitý? Ne, Makino, tímhletím ne. Tímhle ne. Tím je lepší řízení. Ježišmarja, ale Makim, my musíme nejdřív to, my musíme nejdřív proletět tady těma modrýma světlama, jo, a tím jako nějaký ten čas se nám tady zapne, no, ale mně se nezapl nic. Jo, počkej, už mám čas, jo, proletím. A teďko musíš proletět všema těma kruhama, ale jo. Jo, už se mi to splnil jeden, tak je to asi Maky jednodušší, uděláme to těma sedadlama, ne? Jo. Jako, kdo by to sakra chtěl dělat tam tím klasickým letadlem. Já to chtěl dělat, ale je to fakt otravný, teda jako co si budem. Tohle se líp ovládá, no. Kdo by nechtěl lítající křeslo? Já. Ty bys to nechtěla? Jo, chtěla. Jako, jsi si právě řekl, že ne. Aha, sorry. Já ti rozuměl, kdo by chtěl totiž to letající křeslo. Já to právě myslel naopak. Dobře. No ale jako prolítávám tím úplně úspěšně, jako tím úplně v pohodě. Díky bohu za to. Jsem se teďko chtěl otočit za Makinou, kouknout se na ní, ale nevím, kde je. Tamhle další. Jako tímhletím se aspoň vejdeš do toho, co si budem. Jo, jo, jo. Ale furt se ti to jako nikam nenaklání, nebo tak? Jo. Je to daleko jednodušší, lidi. Prostě lítající křesla jsou OP. Tady, krása. No, já myslím, že za chviličku už to se to bude právě dávat jako na druhou stranu, že už budeme asi u konce, hele. Asi jo. Typuju. Tak, pojď. Dobrý, ještě furt rovně. Dobrý, tamhle další kruh. Tím, jak to máme teda na té 14, ten render distance, tak je to takový na prd. Že nevidíš tak do dálky. Že vlastně na ten další skoro ani nevidíš. Takový to hledejš, mudlo. No. Musíš se jako spoléhat podle mě na to, že doufáš, že to bude přímo před tebou. No, v podstatě jo. Ale já už mám 73 sekund. Musím tamhle teďko. Už by jako mohl být konec, ono jako ten závod je celkem dlouhej teda. Ale už se myslím, mně tak přijde, že už teďko jedeme právě směrem, nebo letíme směrem k tomu letišti. Že se jako vracíš. Jo. Protože už zase tady máme ten most. A tamhle si zahybala. Tady už je to letiště zase. A rychle nahoru. Dobrý. Jo, tamhle už je letadlo, už jsme na konci, už za chviličku budeme úplně u konce. Teďka musím nějak tě o tím, dobrý, už jsem ti proletěl zase. Doufám, že se mi to započítalo, jestli nedáš to pěkný trapas. To nevadí. Jak jako nevadí? Ty můžeš dát Maky dokonce i CTRL, aby si letěla dolů. Jo. Jo, když budeš držet CTRL, tak letíš dolů. A mám to! Not good enough. You will have to. Jak jakože not good enough? Ono mi to řeklo, že to nestačí. Ty taky? Jo, taky. A co jako nestačí, jakože jsme moc jako pomalí nebo asi co? Jo. Hele, projeli jsme to celý. Jo, teďko tady mi to píše, že to máme projít pod 100 sekund. Tak jsou to dementi. Asi jsme to fakt neměli dělat těma křeslama. No neměli, ale šlo to dobře. Já si taky jako říkám. A ve finále mi to celkem jako asi jedno, jestli jsme to dali nebo ne. Nicméně, lidi, tohle bude asi všechno z tohohle pilotského kurzu z Minecraftu. Doufám, že se vám vyděk líbilo, pokud jo, hoďte like a my se uvidíme někdy příště u něčeho dalšího, co snad nebude takhle těžký. Jo, doufejme. Uvidíme, snad jo. Tak jo, uvidíme se a zatím čus. Čus.